all my diamonds shine, cause they really diamonds. Bad bitches in line, they be really trying. Takže čau lidi a my vás vítáme u dnešního videa. A toto video, já nevím, jak ho nazvu. Takže nevím ještě, jaký tomu dám název, ale chtěla by, nebo spíš mám pro vás takovou prosbu, že potřebuju rozhodnout, jestli bych si měla založit jakoby svůj kanál, jakoby osobní, že bych natáčela jenom já, třeba občas i s Anet, ale náš jako účet. Kanál by se samozřejmě nerušil, ale prostě bych měla i jakoby svůj osobní kanál, takže určitě napiš, co? No, takže určitě mi napište do komentářů, jestli jo nebo ne. A tak no. Ale jako asi si ho nejspíš vytvořím, ale uvidíme. Takže tak no. Takže no, protože jako zase mi přijde blbý, abych natáčela jako občas sama, jako to mi asi jako nevadí, ale že bych jako třeba, když Anet třeba nemá čas nebo tak a já chci něco natočit, tak abych mohla a nemusela čekat jenom na Anet, až bude moct. Nebo opačně, takže tak no. No takže to by bylo asi dnešní takový poradně. Všechno. A u dalšího videa čau.